Věděli jste, že ročně zemře rukou svého partnera několik desítek žen v důsledku domácího násilí? I vaše sousedka možná čeká na vaši pomoc. Pokud slyšíte křik a pláč, nebuďte hostejní. Mobilní aplikace Bright Sky pomůže rozpoznat a odhalit domácí násilí a nabídne nejbližší bezplatnou pomoc. Zjistěte, jestli už je čas zasáhnout. Řekněte o aplikaci Bright Sky někomu z vašeho okolí. Můžete mu zachránit život.